Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 63. Začneme prvním cvičením. Vidím zde zadání, ale také pergamen. Pojďme si nejdříve představit, co je na pergamenu. Tak, na levé straně. Co tady vidím? Vidím zde digitální hodiny a na nich je 11:45. Vidím zde ještě ciferní, který ukazuje, 3 čtvrtě na... Běžíme ke 12. 3 na 12. Odpovídá to? Tak uvidíme. Tak, na ciferníku již uplynulo 11 hodin a malá ručička běží ke 12. Takže uplynulo 11 hodin, což odpovídá 11. No a teďka počet minut. Od čísla k číslu, když se pohne velká ručička, tak to znamená, že uplynulo 5 minut. Takže budeme počítat 5, 10, 15, čtvrt hodina, 20, 25, 30, půl hodina, 35, 40, 45, 3 čtvrtě. Takže když je 3 čtvrtě na něco, tak uběhlo 45 minut. Takže fajn, tyto digitální hodiny odpovídají těmto ručičkovým. Tak a podíváme se sem a tady vlastně mohu dopočítat od tři čtvrtě po pěti minutách do celé hodiny. Takže 45 minut bylo tady, 50, 55, 60 a jasný. ale tady je to napsané. Má 60 minut, jedna hodina. Což znamená, když velká ručička oběhne kola, tak uplynulo 60 minut, což je jedna hodina. Bezva. Tohle uvědomění si určitě poneseme do řešení prvního cvičení. Jaké je však zadání? Přečteme. Podle ručičkových hodin dopiš čas na digitálních hodinách. Tak se podíváme do prvního řádku na první hodiny. Pozor, nahoře je ráno. Je tady velká ručička na devíce, což znamená tři čtvrtě, tři čtvrtě a malá běží k osmičce, takže tři čtvrtě na osm. Dobře, a jak to bude na těch digitálních hodinách? Tam není, na co běží, ale co již uplynulo. Už uplynulo 7 hodin, takže na digitálních hodinách bude 0,7. A 3 čtvrtě, to znamená, že uběhlo 45 minut z té hodiny. 7,45. Rozumíte? Bezvadný. Prosím, vyřešte pouze první řádek, který si potom zkontrolujeme. Prosím, přerušte video a dejte se do práce. Děkuji. Tak, slibované řešení. No, tohle by bylo asi hodně, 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 hodně maličké. Takže to trošku roztáhneme a abychom to ještě lépe viděli. Tak, takhle a najdeme si ty hodiny. Výborně, takže první ciferník, to jsme měli, 7.45. Tak to máme. Tak jdeme na druhé. Tady je pozor, napsáno večer. Čili kolik večer? Hele, to je stejné, to je zase tři čtvrtě na osm, ale večer. To znamená večer, to není sedm hodin, ale devatenáct hodin. Máme zde, no a uběhlo 45 minut, to 3 čtvrtě 19.45. Máte? Bezvadný. Jdeme dál. Důležité tady přečíst dopoledne. Takže tři čtvrtě na dvanáct. Na digitálkách kolik uplynulo hodin? Čili tři čtvrtě na dvanáct znamená, že již bylo jedenáct a tři čtvrtě čtyřicet pět. Jedeme dál. Tento čas je noční, tady je noc. V noci tři čtvrtě na jednu. A pozor, tam začíná nový den, čili to není 12 celých, ale tady od nuly, takže tady je 0,0, tři čtvrtě na první hodinu, která ve dní proběhne. Takže 0,0,45, tři čtvrtě na jednu v noci. No a máme zde poslední hodiny v prvním řádku, to je ráno, tak ráno, 3 čtvrtě na 6, což je už 5 hodin, které uběhlo, a 3 čtvrtě opět 45 minut. Takže prošli jsme si první řádek, tím bych toto video ukončil a ten druhý řádek doděláme v následujícím videu. Ano, děkuji.